Ahoj, tady je Mirček a chtěl bych vás přivítat u dalšího let's playe ze hry Medieval 2 Total War. V minulém díle jsme trošku začali, dobili jsme si jedno území, York. Dnes bychom se mohli vrhnout na další území a to rychle dobí tohleto rebelské město, než ho dobijou Francouzí. A případně tohleto, těžko říct, tady bude ale docela velká jednotka, tam nechci, a tady je taky docela silná jednotka na druhou stranu. Takže já si počkám, nebo ne, nebudu čekat, vůbec nechci čekat. Prostě se pustíme do bitvy. Máme tady těžkou jízdu a dokonce i nějakého člena rodiny, kterým bychom mohli dobít toto město. Určitě budeme chtít, ale no tak, nedělej fory. Chceme verbovat, jo, my nemůžeme verbovat. Proč nemůžeme, oni nejsou prachy. Ajajajajaj. Ne, jsou prachy, uf. Na nějakou tu menší jednotku. Aspoň, že tak. Určitě bych chtěl jít dobít tady to území. Já pošlu menší jednotku sem. Protože tady vím, že je rebelská vesnice, která není nějaká závratně dobrá, ale penízky z toho plynout budou. Takže proč ne? Že ano. Tyjo, já nechci verbovat moc velkou armádu, protože pak nevyjdu s penězma. Fajn, nechal bych to takhle. Ukončíme tah. Stavíme něco? Stavíme. Ukončíme tah a pustíme se do nového... Francouzi chtějí taky dobít, koukám. Vycvičení kněze, jasně. Myslí si, že tady není příliš dobrá víra, takže máme vycvičit kněze. Nábor mě nezajímá, stavby se dostavily. Fajn. Jinak, jo. Jo, jasně. Příjmy 7800, no nic moc. A zhoršili jsme se s penězi. No, to mě nezajímá. Momentálně. Aha, také neberanidlo. Co je uvnitř? Kušníci. Jsou očividně docela silní, protože... Ty vole. A co jako tohle? Já si nemůžu dovolit prostě dobít. Vy mě vážně štvete. Stop. Nelze se pohybovat, co? Jak přes oblast ovládnou nepřítelem? Kurňajs. Zrušit obléhání a jdem zpátky. Co to má být, prčic? Jak přes oblast ovládnou nepřítelem? Teď tady to ovládám já do... Ach jo, tak nic no, tak doufám, že mi nedobijou... Tyjo, vy jste vážně kokos. No já to slyšel. Kupec, nějaký dobrý... Nějaká dobrá partie. Nemají tady důstojníka. Ach jo. To je teda. Ne, jdeme do Francie. Jo, tam taky není, koukám, žádný důstojník. Jako vy nemáte koho... Generála svobodného. Tak nic. Úspěch 26%, ten asi nebude chtít vdavky. Konec, nemáme prachy, ukončíme tah. Jo, tady nám došel, fajn. Opět se nám snaží nějaký kupec přechytračit našeho kupce, už po třetí. Bojím se, že se mu to povede. Povedlo se mu to. Toto vedeme, toto vedeme. Jo, tady se sjednotili Francouzi. Úkol splněn. Dobré. Obchodní aktiva byla převedena 593 florínů. Hodně špatné jsme na tom s penězi. Zaútočíme? Ne, nezaútočíme ještě. 3:2, mě to docela... Nechci ještě útočit. Doufám, že budeš furt... Jo, furt dobíme. Pošleme tam jednu jízdu. A necháme to tak, necháme, počkat, jak dlouho bude trvat, než se vzdají. 3 tahy bude trvat, než se vzdají. Pokračujeme v obléhání. A nebo dokonce bychom mohli postavit další berenidlo. Tyjo, tady je docela silná armáda. Zajímavé. Zkusíme dobít, nebo dobít, co chceme. Takhle, ne, to by nešlo. Tak beranidlo, dvě beranidla být, ne, nemůžeme mít dvě beranidla. A tohle taky nemůžeme, tak žebříky. Tři žebříky. Tohle mě docela jako straší, tady ten rebel. Aha. Ale bojím se, že to nedobijeme. Hele! Nový generál. Jak seš na tom? Docela oddaný, takže nehrozí, no příliš nehrozí, že by se, rebeloval. Že by zdrhnul, jako ten rebel, co tady byl a pak utek. Jdeme jednat. A spojenectví nechtějí? Chtějí. O, dobrý. Dobrý, dobrý. To mě potěšilo a dokonce se jí zvýšila i charakteristika. Má teď o jeden šarm navíc. To je diplomatka, takže diplomací se nám vlastně jakoby zvyšuje její šarm, což je dobrý, protože pak se nám může zvýšit šance na úspěch při šancích na vdavky. Dobrá. Nejsou prachy, no, tak když nejsou prachy, tak nejsou prachy, no. S tím se bohužel budeme potácet nějakou dobu. Dar od papeže, tyjo, zachránil nás to, protože jsme na tom docela blbě s penězi. Tak ještě jednu jízdu. Tam pošleme, doufám, že na mě nezautočí. Tohle mě docela vadí. Tak ještě zkusíme nějaké jednání. Odmítnul. Tak mu dáme mu pár florínů. Jenom dar. Dobrý. Sice nemáme příliš peněz, ale... 2:1. Těžko říct, já myslím, že u rebelu nemá cenu bojovat na bitevním poli. Já to dám asi automaticky. A nebo ne? Dáme si fight nějaký. Dáme si fight. Sice to bude taková menší šarvátka jenom, ale... Aspoň se trošku naučíme bojovat. Trošku lépe naučíme bojovat. Což taky bude prospěšné. Aspoň drobet. Rozmístíme jednotky. Jo, dobrý. Takže jak jsme na tom, máme beranidla, jo, oni mají hradby dokonce, wow. Takže. Necháme to takhle, to je docela dobrý rozmístění. A jdeme na prolomení hradeb. Zrychlíme to. Tak co děláte? Vy čumíte. Počkej, můžu prolomit hradby i jinde, ne? Tak počkej, tak proč jít hlavní bránou, kde na mě budou čekat? Když můžeme jít i jindy, že ano? Tak schválně, co to udělá? Trošku zrychlíme. Jinak máme lučišníky. Hobiláři se vysmívají. Nemáme lučišníky, škoda. A už tam běží. A jsou to kopinice jenom, takže... Kopinice, to znamená, že nebude dobré tam poslat jízdu. Ale... Vy... Jedete sem. Odhodíte ty. Ne, vás jsem nemyslel, sorry. Vy odhodíte ty to beranidlo a no tak rozbijte to už. Bum. Protože kopinice jsou špatný. Na ty bych nechtěl poslat jízdu. Kde jste? Už jdete? Tak jeďte. A prolomili jsme obranu. Počkej. Pomalu. Puste to. Jo, krunýřová formace, to bychom mohli udělat. A rychle se sformovat, než tady budou ty blázni. Beranidlo už nepotřebujeme, vás taky nepotřebujeme. Nebo teda beranidlo už nepotřebujeme vaše. Rychle se sformujte. Kopinici, jenom kopinici. A jsou tady dva šiky, což je špatné. Já potřebuju taky svoje dva šiky. Rychle se sformujte. A ty hobláři nemůžou házet? Nemůžou házet, škoda. Oštěpy, to by musel být nějaký oštěpaři. Co to je ta krunýřová formace? To je tohle, jo? Proč jdou tak kreténsky? To je jedno. Takhle si moc nepomůžeme, protože nás kosí nějakými šípy, asi. Jdeme na ně zaútočit. Ups. Takový obchvat na nás udělali, tak my na ně taky. Zkusíme se proplížit do zádu, než umřou. Pojďte. A do prdele, to jsem se nevšiml. Těžká jízda. Ha. Tak pojďte na jízdu. Není čas na tohle, na takovýhle. To udělám jinak. Vás pošlu. Tyhle, co jste zač? Zase střelecké jednotky, fajn. Kde jste? Jste pomalí. Tyjo, proč nic neděláte? Proč neutočíte na ně? Tam zablokovali a konec srandy, koukám. Fajn, tak pojďte ven, já nejdu. Utíkáme ven. Nebudu na ně čekat jak kokos. Tak, teďko jsme vylákali jízdu, kterou rozsekáme kopeníky, nebo mělo by to jít, rozsekat kopeníky. Protože jízda nemá ráda kopeníky, což vidíme teďko, prelehnou jak nic, doufám. Pojďte ještě dozadu, pojďte blíž. Tak dobře, tak nejdou blíž, tak my jdeme za nima, znovu. A uchopíme beranidlo. No čepněte ho. Proč ho nemůžu vzít? Nechápu. No a já nemám kudy z boku, že jo, tyjo. Jsi chytré jak rádio. No to bude v pohodě, tu jízdu jim rozsekáme jak nic, protože jsou noobové a vůbec neumí. Tak se schovejte za hradby. A dobrý. Ne, necháme vás zatím tady, vy bojujte stále s tou jízdou, protože ty nemají šanci a už se na nás rozběhli. Zkuste to tam nějak projít, tyjo. A proč to nemůžete vzít? Já to chci, abyste to vzali. Jop, německý generál je dole. Super, hele, teďko se nám to daří. Teďko jsme to udělali dobře. Celkem, řekl bych, a utíkají. Fajn, pojďte zpátky, neblbněte. Teďko máme převahu totiž. Oni utíkají, to je právě ten efekt. Když umře generál, tak ty lidi váhající, oni se bojí. Mají strach, dost velký strach. Jo, a utíkají, je to tam. Skvělý, čas na jízdu. Počkat, zůstaňte tady a část zavolat jízdu. 2 jednotky stačí a zbytek se postaví sem. Ne. Vás chci dovnitř, kde budete hnát ty blázny, lučišníky. Pochoduje. Jo, už se zase sešikovali, ale v pohodě, my to zvládneme. Protože máme ztráty 27% a oni téměř, no něco málo přes 40%, což je docela dobrý. Jo, jdou zpátky. Kušníky zabijeme. Jen pojď. Přesně tak, jízda jim zdecimuje morálku, protože oni mají strach. To je logický. Tak pojďte. Kušnice střílí. Jo, už na nás střílí. Nevadí, my je rozsekáme. Naběhněte, naběhněte, pomalu, ale jistě. Nebo rychle, nejlépe. Počka, kopnici, ne. Tak zpátky a opět zavoláme kopinky, který budou bojovat. To dělají chytře, ale otřesení, no. Nejsem blázen, nebudu tam posílat na sebe vraždu. A už utíkají. Kušníci, jdeme na ně. Běžte tam. Dokud než utečou. Protože než utečou, tak máme šanci kušníky zabít. No, chystají se napadnout, ale oni nenapadnou, doufám. Hele, rozsekáme. 39, rychle, než se otočí ty blázni. Protože jsou úplně blbí. Oni mají tady za nosem, mají kopinky a... Tyjo, ještě furt mě kosí ty jejich kušníci. Dobře. Vás pošleme zpátky. Mně stačí jeden šik. Jo, už ví, že nevyhrajou. Už jsou ztracení. No tak, umřete už. Tak, a ne, na jízdu nechci. Teda jízdou nechci najet na ty blázny, na kopinky. Vy totiž najedete na tyhle ty zezadu, pěkně. 15 nebo 14 stačí zatím. Oni za nima utíkají, ale to mě nevadí zase tak moc. Protože já to udělám tady. Ježiš, jeďte trošku rychlejš do hajzlu. Ty ve. Jste fakt kokosové. Na kušníky chci. No tak umřete, no tak mi to je jedno. No ty ve, tady rekruti taky čumí. Zavoláme tohodle. Ten zatroubí. No už jsme přišli o jednu jednotku. Ale furt jsme na tom dost dobře. Oni už mají 3/4 pryč. No kopinci jsou šílený a jdou na sebe vraždu, doufám. Chtěl by to lučišníky, kdybych měl lučišníky, tak by to bylo mnohem jednodušší, ale bohužel. Kolik mají oni? 17 jednotek, máme 19 jednotek, což je docela 50-50, ale my to zvládneme podle mě. Těžká jízda, mají jednu těžkou jízdu jenom. 15, 10, no, to by jsme měli zvládnout. No, 4 kopinci, 9 kopinků, jo, oni mají celkem, oni mají víc jednotek tady. Aha, ne. Je, proč já nevezmu sem tu jízdu? Zadu jsem je měl vzít. Ty vole, já jsem to udělal blbě. Za chvilku mi umřou. Tak je rozválcujeme počtem, to je úplně jedno. A všechny vezmeme. Teď už to zvládneme. Prostě ze všech strán je tady rozsekáme. Mě přejedeme. Já nevím, co ještě. Jinak se to nedá. 4 kopinci. A už umřete. 2. No, dobrý, to už zvládnou. No, už je po nich. Tak, teď koušenou kušníci, kteří padnou taky za vlast. Takže naše ztráty jsou 60%. To je docela v pohodě, myslím si, no. Tuhle bitvu by dokázal prohrát jen hlupák, to je pravda. Teď už to je v kapse. Neříkám, že bys to nedal vyhrát trošku rychlejš a bez větších ztrát, ale zvládli jsme to. Hotovo. My potřebujeme počkat 2 minuty a 3/4, abychom zabrali... Jo, to je pravda, když my se dostaneme do centra města a počkáme tam nějakou dobu, i když budou prostě všude jinde armády, tak pokud tu dobu vydržíme uprostřed toho města, tak dobijeme a nemusíme prostě zničit zbytek armády, což je fajn. Takže ztratili jsme 188 mužů, což je docela dobrý, no. Oni ztratili všechny. Jasné vítězství, fajn. Zapte je všechny, Bůh si je přebere. Hahaha. Je po nich. Takže dobrý, máme docela silné město, protože tohle město bude celkem bohaté, nebo aspoň postupem času bude bohaté. Zabereme ho nejdřív, opravíme hradby, které jsme rozbili. Jo, a taky se dostaneme na takovou blbou, no postupem času se dostaneme na takovou blbou situaci, jak tam bylo napsáno různé, že pomocí různých efektů se můžou poškodit budovy, tak třeba zemětřesení, výbuch sopky, to všechno se tady může stát. Dokonce i to, co bylo v Evropě takové oblíbené, taková hodně zábavná věc, očividně to všechny bavilo a to byla modová epidemie, takže se vesele nakazíme. Budou nám umírat vojáci, budeme muset přecvičovat, prostě zábava jak sviň a bude to strašná otrava. Tak, co teď můžeme co stavět? Koželuch, máme cenu toho koželucha stavět? Chtěl by to stáje, ale ty nemáme prachy. Tady stavíme v Londýně nevěstinec nebo koželuch. Tyjo, ale koželuch to je dobrý, protože lepší zbroj budeme potom mít. Tak, jak to tady, když zaútočíme, tak jak jsme na tom? 3:2, ty, ale my máme hodně málo vojáků. Ne, zatím nebudu bojovat, počkám si na posily. Odkaď? Ha, zatím odnikať. Já se bojím, že na mě zaútočí princ Edward, anebo tady rebelové. Tak počkej, tak to uděláme chytře. Utíkají. Obrnění rytíři, dejte krakroti, dobře, to zvládneme. Necháme tam jednu hlídku, uděláme automaticky, protože tohle není zapotřebí vybojovat a vyhráli jsme to. Jak jinak, že jo, taky. A pošleme si posily a ukončíme toto kolo. Bank. Nový úkol, he, Nottingham. Co tam mám udělat? Jo, posílit obranu, jasně, to chápu. To je logické. Ale my teďko dobíme... Počkej, pokračovat obléhání, já chci... Spojte se, my se nemůžeme spojit? Dobrá teda. Tak pokračujeme v obléhání a dobijeme to takhle. Zaútočíme, máme posily. Opět, to je velká přesila teď už, takže dáme automaticky, no... Protože někdy se to vyplatí víc, protože ty ztráty nejsou v tomhle případě tak hrozné a vyplatí se to. Tak jo, zabráno, ty se vrátíš zpátky do Nottinghamu, tady tě není zapotřebí, opravíme, neopravíme. Ano, opravíme. Přecvičíme, dokonce můžeme přecvičit jednotky, fajn, tyjo, to jsem myslel, že to je hrad, zajímavé. A postavíme cesty, protože nejenže vlastně se zvýší obchod, ale dokonce se budou moct ty jednotky i po těch cestách přepravovat rychlejš, nebo jakoby urazí za to kolo větší vzdálenost. Což je fajn, to se vyplatí. Stavíme, nestavíme, hele, jak to, že nestavíme, my nemáme co? Jo, oni nejsou prachy, aha, Konec tahu. Tak, tyjo, 3400, to je hustý. To je docela dobrý. Docela dobrý příjem máme. Fajn. Takže buď hradby, nebo rozparcování půdy, anebo trh. Asi ty hradby, protože pak budeme moc verbovat, myslím, nové jednotky. A dokonce některé jednotky, to je taky pravda, v hradu, nebo když máme hradby, tak se nám určitý počet jednotek udrže zdarma. To znamená, že asi ty první tři by byly zadarmo, protože my musíme platit každý kolo údržbu, 250, což je docela dost, a za každou tu jednotku, jo. A je to drahé, no. Takže tohle, pak budu chtít obilný trh a pak tohle. Tady, jak je to tady? Tady budeme chtít, tady stavíme. Co stavíme vůbec? Stáje? My chceme stavit stáje? Tak jo. Je pravda, že tady z tohohle hradu se nám brzo stane strašně prostě sídlo, strašné sídlo, kde budeme moct stavit nebo verbovat strašně silné jednotky. Čehož využijeme a budeme odsud koordinovat útoky do všech okolních měst. Opět společné hospodaření. Protože dřív nebo později se to prostě vyplatí. Dobrá, ty jdeš zpátky do města a ukončíme další tah. Vhodný princ k Cecílii. My chceme... Ne, křížová výprava, ne. A budiš, no, ale ty vole. Já nemám kudy se tam dostat, jo, to je dlouhý strašně. Pro pěšky je to strašně nadlouho. To je špatný. Tady máme intro, no. Nebo intro. Videjko ke křížové výpravě. His Holiness the Pope has called a crusade to reclaim the Holy Lands from the infidel, who would deny Christian pilgrims their right to visit the holy places. It is time for the armies of Christendom to put aside their differences and unite under one banner, the sign of the cross, and give back God's children what is rightfully theirs, or die trying. No, pěkné. Velmi pěkné úkol, takže máme se do 10 tahů přidat ke křížové výpravě. Protože ono, jak je to daleko, tak nejlepší je to po vodě, že jo? My sice, když se přidáme ke křížové výpravě, tak dostaneme bonus. Takže urazíme za jedno kolo mnohem větší vzdálenost, ale když nedorazíme včas, nebo čím díl nám ta cesta trvá, tak tím víc ty vojáci je dezertujou, protože že vojsko jde pomálu. A oni tam chtějí být rychle, takže dezertujou. A není to nic pěkného, no. Takže koho tam pošleme? Vůdce frakce? Ne, ten za chvíli umře. Je už dost starý. Takže určitě se vyplatí verbovat armádu zde, protože tady máme momentálně jedno z nejsilnějších vlastně armád, nebo možnosti verbování armády. Fajn. To jsem nechtěl. No, takže navrbujeme pár obrněných rytířů a do pár tahů postavíme armádu. Jinak tady koukám, že lidé jsou nespokojení. Proč? Jo, nepokoje, ale proč? Daně? Kvůli daním? Jo, daně. Takže kolik máme? Vojenská stavební politika. Příjmy 1100 a tady, jo, to je dost, to je rozdíl. 300. Dáme kulturní. Oni to zvládnou. Budou muset. Jinak jaké máme zdanění? Normální míru zdanění preferuji. Protože je to asi nejlepší, no. Normální. No, nejsou prachy. Opět nejsou prachy. Konec tahu. Teďko bychom mohli dostat nějaké jednotky za to, že jsme splnili úkol, posílili jsme obranu. Vhodný princ, fuj, ty seš blbec. Dvě městské domobrany, dobré. To se může hodit, vy nasednete do lodě a pojedete do... Nevím kam pojedete, někam pojedete. Kam vás pošlu? Na druhý břeh. Tady vysadíme jednotku a připojíte se... Jo, ke křížové výpravě se připojili Španělé. Londýn můžeme povýšit na velké město, nebo obrovské město, na... Ne, to znamená, že můžeme postavit tyto kamenné hradby, což je dobrý. Opět, můžeme, myslím, udržovat nějaké jednotky bezplatně. 4, to je fajn. Co to je dokonce? Kostel. My tu nemáme kostel. Dobrá tedy. Stavíme. Taky stavíme. Nestavíme. A už nejsou prachy. To je rychlovka, no. Jo, na tohle nebudeme mít peníze. Já vím, no, ale... Ne, na to budou prachy, protože teďko nějaké příjmy máme. Doufám. Slušné. Jo, 3000, to je slušný. No, tohle nám zafinancovalo opravu nebo přecvičení jednotek, ale nevadí. Kapličku bychom měli postavit, aby papež necamral. Nevěstinec nebo koželuch. Nic. Bohužel nic. Tebe vysadíme a ty skočíš. Skočíte sem. Máme tu dokonce i Roberta, takže Robert bude táhnout na křížovou výpravu. Opět jdeme naverbovat nějaké jednotky. Po vodě teda nebudu vysílat ty jednotky, protože to by museli objíždět celou Evropu prakticky, což se mi nechce. A lidé jsou hodně nespokojení. To je špatné. Teď už to je špatné. Musíme snížit daně. Tohle nesnáším, no, proto bych asi to město vypálil. Být po mým. Příště, no. To já vždycky dělám, když se mi zbouří, tak vypálím město potom. A nebo vydrancu, jak si mi chce. Protože odpor... nechci odpor. Hele. Uděláme nějaké kecání. Zkusíme 400. Jo. To je ještě lepší. Oni nám dají 260 florínů a my jim dáme své informace o mapě. Já myslím, že to se vyplatí. Ne. Uděláme protinávrh. Dáte nám 300. OK. Protože já se bojím, že kdybych zažádal víc, tak by to nevyšlo a to zase se mi nechce, protože mě to nevadí celkem dát jim informace o mapě. Tak. Co z toho máme? Já vím, blokáda přístavu, ale jako nemám jaký přístav blokovat. Konec. Ty tahy zatím ubíhají celkem rychle, protože potřebujeme prachy, no. Asi proto, jinak bych stavěl a verboval, a tak by to šlo, no, ale... Dublin. Jo, tam půjdem. Válka. Byzánská říše versus Uhrové. Nový úkol, jasně, a hlášení. Zlepšili jsme se s vojskem, s financema, obyvatelstvem. Fajn, to je dobré. Fakt je to dobré. Jinak koukám, že tady máme všude silnice, což je taky dobré. Co vy tu chcete? Já mám takový dojem, že oni sami od sebe nezaútočí, jo, ale stát se to může, určitě. Každopádně dojedou tam moje... asi nedojedou. No to je jedno, posily by tam asi nedojeli. Každopádně já si myslím, že oni tady budou jen tak oxidovat, nebo většinou na mě nezautočili. Jenom tak tam stáli a koukali, což mi nevadí. No a tak trošku mě to znervozňuje. Ale příliš mě to netrápí. Očividně je tady malá armáda. Já udělám výměnu, jízdu dám sem, protože jízda je dobrá a pošlu tam na oplátku tyhle ty. Jo, aha, ale teďko se bojím, aby se nezačaly bouřit, snad ne. Nechci automaticky verbovat, budu si verbovat a stavět sám. Nejsou prachy, končíme tah. Zatím se to dá, protože... jo, a už jsem spokojený. To je dobré, to je dobré. Jo. Dobrá, lidé jsou spokojení, víceméně, když trošku tam hrozí. No a tady vidíme, že my vlastně posádkou udržujeme ten veřejný pořádek v rámci mezí. Jo, a už nám tady vzniká náboženská bouře a to je špatné, protože jsou tady pohané a pohané jsou špatní. A špatní lidé nám tady vadí. Jdeme šířit křesťanství. Jak seš na tom? Docela špatně, ale to je taky, když on šíří křesťanství, hlavně někde, kde je prostě třeba islám nebo kacíři, tak... Jak to dopadlo? Doufám, že... Ty vole... On ji unes. Ach jo. Oh, dobrá. I to se stává. Kaple za 1600, to se mi nechce. Já radši udělám koželuha za 600. A bude to prospěšnější. No, když, jak se to vezme, no. Přístav chci, z toho jsou prachy. Navíc by se nám jakoby, no hodně nám to posílí prostě obchod. Protože když se koukneme na podrobné informace, tak vidíme, že námořní vývoz je docela dobrý. Jo, 334, no vlastně 380 je docela dobré a vlastně ten pozemní obchod nedosahuje takové výšky jako ten námořní obchod, což když se koukneme třeba do Nottinghamu, kde máme, počkat, máme tam, nemáme, jo, máme tam přístav, fajn. Když se podíváme sem, jak to vypadá, tak je 241, jo, je to mnohem větší. A čím víc máme těch přístavů, tak tím víc prostě můžu obchodovat navzájem ty města. A v cenách? Jak to tady vypadá, počkat. Ne, já jsem udělal hlavní město, to jsem nechtěl. 155, no není to zase tak strašné, ale není to ani nic moc velkého. Chci Londýn jako hlavní město. Tak, to taky můžeme měnit hlavní město, ale hlavní město má různé bonusy. A tak, no. Opět námořnická bouře, jo, náboženská bouře. Musíme šířit křesťanství. Kolik tady je? 95, jo, to je dost dobrý. Ale jsou tady prostě kacíři a pohané. Koželuch. Schromaždiště, aby jsme mohli verbovat jiné jednotky, než jenom ty jízdní a koželuch. Tak, 18. kolo začíná. A Portugalci nám něco budou nabízet, pravděpodobně. A koukám, že i Milán nám něco bude nabízet. Pff, ty si teda nárokujou celkem dost, ale budiš. Počkat, a nemůžeme oženit dědice? Ha! A máme zaručený Portugalce jako... Když to je mi celkem jedno, no, Portugalci jsou daleko ode mě, no, ale tak budeme oslavovat svatbu aspoň. Alespoň tak. Jsme v plusu, to je fajn. Úsporná opatření dělat nemusíme příliš. Armádu si vydržujeme nějakou celkem silnou, řekl bych. A právě proto si myslím, že bude dřív nebo později bude muset, no, musíme vyrazit. Takže vyrážíme právě teď. To by šlo, ne? No, radši o jednoho ubereme a jedeme do Jeruzaléma. Jo, ale bohužel jsem s Francií se zhoršily vztahy, protože jsem jim vjel bez vojenské, jakoby bez toho práva, jsem jim vjel přes jejich území, ale nevadí, my to uděláme teda chytře. Připojit se ke křížové výpravě. Tak, tímto se nám zhoršily vztahy s Egypťany, nebo s kým to je? Egypťany, ano. A máme s nimi válku. Rozšířila se nám družina Petr Poustevník, +2 k popularitě a +2 k bídě. To je docela blbý, ale to bych nechtěl. Fajn. Nelíbí se mi jedna věc, a to, že... Mám někde diplomata? Diplomacie, agenty chci vidět. Tady mám agenty, ne, tady mám agenty. Kardinál Špech, diplomat, tady. A on je vlastně tady, jasně, jasně. S francouzskou princeznou chci jednat. Něco jim zaplatíme, protože já se bojím, že jsme si trošku s nimi zhoršili vztahy a... Co? Nezlepšili se nám vztahy? Nevadí. Pokusím se udržovat trošku lépe, trošku lepší. Jinak koukneme se, jak jsou na tom, jak je na tom skotský následník trůnu. Docela děsivý, není to rytíř, ale je naopak děsivý. A já se kouknu, jak dlouho nahrávám, 39 minut, jo. Já nahrávám jak blázen ten Medieval. Právě mě to docela baví, no, ta hra je docela zajímavá, doufám, že se to líbí i vám. Opět teda budeme končit, pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte má videa. Těšte se na další pokračování, které bude brzy. A mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a u dalšího videa zdarec.